nebylo na Ukaž radost, ukaž radost. To je borec. Honzo, no tak. Lidé. Udělej pózu. Našla se bunda! Znám ten pocit, to znám. 1, 2, 3 Honzu vidím. To se nepočítám. Už jsem to platil. Ty jsi jenom dal a neplatil. Já jsem to teď měl a pohodě. Platil. Neplatil, neplatil. Ne, neplatil. Ale já jsem neplatil. Ty jsi měl prachy, ale neplatil. A ty jsi koupil asi 1 000 000 pět. Fili, teda, Davide, hraj! Ne, prosím, ne. Hraj! Našla jsem bundu, kalbalovku zahraju! Loser! Loser? Jo. No jo, to víš, že jo, ty. Italiano. Honzo, snaž se. To není nepracitě, opět nehrává, jo? To si úplně Pojďte plásnout to! Davide! Davide! Davide, pojď to plásnout, bylo libový. Borec.